Ahoj, léto je v plném proudu, tak jsme se rozhodli, že vyrazíme na vodu, ale nechtěli jsme jezdit nikam daleko, tak si dáme jednodenní vejlet z Budějc. Jsme ve Zlatý koruně a máme pro vás tip na úsek Vltavy Zlatá koruna Boršov nad Vltavou. A aby to nebyla nuda, tak jsme si vzali pedalboard. Ze Zlatý koruny nás čeká zhruba 19 říčních kilometrů, projedeme okolo zříceniny hradu Dívčí kámen a skalnatým údolím Vltavy se dostaneme až do Boršova nad Vltavou, kde vystoupíme v tábořišti poslední štace. Tak jdeme na to! Cestou jsem si udělal malou zastávku a jdu se podívat na zříceninu Dívčího kamene. Tak, máme to za sebou. Jsme na začátku Boršova, na tradičním výstupním místě v kempu poslední štace. Za námi je výroba těstovin bratři Zátkové. A my jsme si dali krásný úsek mezi Zlatkou a Boršovem, který můžeme jenom doporučit. Teoreticky bychom mohli pokračovat ještě dál z Boršova až do centra Českých Budějovic, ale to je možná na příště. My už toho máme dost a jedeme zpátky do centra. No a taková vsuvka pro bezpečnost. Dneska jsme to dali hodně na lehko. Voda byla klidná, vyhýbali jsme se jezům, ale určitě doporučujeme plovací vestu, protože bezpečnost především. Tak ahoj!